Martínku, alias na dřívku. Natočili jsme už druhý díl a udělali novou tabulku. Azar. Máme tu dva hosty, rapper Joker a rapper Tom. Jsou to dobrý hostové, takže se jich dneska vyptáme na pár otázek. Takže nejdřív na vás, rapper Tome. Takže, jak se jmenujete? Já jsem rapper Tomáš a já už si to ani nepamatuju, protože já jsem se zvolený. Stává se. A co vy, pane rapper Joker? Já si vypil Joker a mě to něco škrtí okolo ke komu. Počkej, toho motýlka mi musíš uvolnit, to počkej. Ano, já jsem rapper Joker. No a co bych vám o mě řekl? Na pupeční šníře jsem tančil už poprvé ve 2 letech. Ve 2 měsících, ne? Ve 2 minutách. A tak jsem si řekl, že mám nějaké základy k tomu hip-hopu, jsem se tomu začal věnovat od mých 2 let. A co ty? Já o 3, já jsem se k tobě jako zvolenej přistěhoval, víš? Jo, on si dal první cígo ve 3 letech. No a najednou viděl svět krásnější. Já. Se nás ptejte, pane. Ano, a kolik vám je, pánové? Nejdřív vy, rapere Tome. Nečum. No to on zapomněl, ale já to asi vím. Je mu přesně 27. A vám? A mně je přesně 15. 15 nebo 15? 15, pane, 15. Ano, 15. A vy, pane Tome? Ne, omlouvám se, 15 by bylo před 6 lety. Už mi je 21. Aha, no, taky se stává, když si spletete věk. A třeba něco už umíte vařit? Na pánvi? No vařit na pánvi umím akorát pot. Super litry potu. Ale myslím, kdybych tam třeba vařil kuře, tak by se ta pánev asi schořila. Aha, jo, ale my myslíme jako na doopravdické pánvi. No, Dobrýcké pánev. jo, já umím vajíčka, no. Vždycky také vajíčka na tomhle, jo. Horský oka. Na školové pánvi. Kovové pánvy. To je takové vajíčka, To by jo? bylo asi nepříjemné, že jo? Jo. Taky bych řekl. Ale ne, na pánvi kovové, na vaření. Na vaření? Slyšel jsi o ní? Nějaká známá značka? Ne. Tak nic. A co, brejle nosíte, pane? Nosí masažky. No a jinak můj kolega nenosí nic, protože on jakoby má takový čočky v očích. On má takový růžový oči, akorát, že on si to tam dal do hnědej. Můžete se podívat. Ano. Posaď se, on má trpasničí nemoc, víte? Jako 27. Dejte se, pane kameraman. Ano, a ještě třeba umíte nějaký tanec? Máme tady na vás připravenou píseň. Ano, máme naše super radio. My máme píseň samotnou. Ne, já to spustím. Tak, teď se nadí zvuk. Ano, učili jsme se i nový kroky. Co je to? Koukejte. Nečum to tý kamery, tak. O to jsem se vyučil před 2 týdny. Myslíte, že to je hustý kousek z mé sbírky? A pak umím ještě chodit pod těma nohama, jak to vždycky machři dělávají. Může. Já to ale umím, jo, líp.
Ano, krásný kousek. A kde jste přišli na takové krásné kousky? A kde jste přišli na takové krásné kousky? Au. Na jaké kousky? Na ty krásné kousky, jak jste předváděli. No, kousky dortu. Ty známe, No, ze on šlehačkou. chtěli pere, on chtěli jít na záchod a taky tam byl. Taky kakal, víte? No, to ukážu. Víte? Aha, Ale ten pod těma nohama, na to jsme přišli, když jsme byli zhulení, tak jsme se začali válet po zemi a jednou já jsem do něj strčil a moc jako točil na prdeli. Tak jsme přišli na tento kousek krásný. Doufám, že se vám líbil. ano. Takže tento pořad asi bude u konce od dvou, jednoho malého a jednoho velkého rapéra. Já ho nadvednu, abyste ho viděli se mnou. Ano, takže naschánou. A příště na prklínku uvidíme krásný pár, ale nebudem říkat koho.